to bude horší teda. Nej, to prostředí. Budu ukazovat jako na něco jiného a zároveň mě nafilmujte. No. Takže máme pěkný autobus. Severní Korea stále fakticky i právě ve válečném stavu. To znamená, že nejsme turisté běžného typu. Jistým způsobem oni ví lépe, co my máme dělat, než my sami. Tam asi umírají hladem, hladomor a tak dále. A my tady spíme jako debilové, úplně v luxusném hotelu. To bylo utopení. Já už to nechci zažít něco takového.